Dámy a pánové, legendární, epická, historická věc se stala. Natočil jsem video na Majka Ogího. Detektiv Ogí, Mike není pán, udává Čechoslováky. Což jako je víceméně v pořádku, že, že, na tom pracuje. Akorát by u toho nemusel být natolik infantilní. No a Mike mu se to nelíbilo. Když ho chválíš ohledně třeba postupu v rámci kauza opad, tak to je v pořádku. Když ho nechválíš, no tak už tam máš nějaký ten strajček. A pojď mi, bráško. Pojď mi. No a teď se na to pojďme podívat. Ogýho firma. Jsme pecky. Jedeme bomby, brosky. No, doufám, že až tak moc ne. Značky a produkty pod našimi křídly mají 3,5 milionu uživatelů měsíčně. To bych moc rád viděl. 3,5 milionů uživatelů měsíčně je víc jak třetina Česka. Ale to je v pohodě. Pojištění na... Neumýšlí jezdit tak, abys nedostával pokuty, tak prostě nejezdí vůbec. Zelená bába, no hustý. To je fakt mega. Samozajímavější. Limošky a tak dále a tak dále pohodáří. Pouhý měsíc od spuštění se nám podařilo díky Gerla marketingové kampaně a unikátnímu přístupu vytvořit nejhranější a nejziskovější herní portál v Česku. Roleplay. Mafia online. A virtuální provozovatel a doktorát online. K čemu studovat, když si můžeš nechat dát čestný doktorát? Super. A vlastnictví pozemku na měsíci. No a samozřejmě arrogant, family, čepička a další a další. Já se teďka zeptám přímo Majka Ogího. Je potřeba nepřijmout neúplně příjemnou kritiku a hned si stěžovat a dělat vyrval? Jo, je, že? Takže když Majka Ogího chválím, že tam něco řeší kolem opata, sice jako silně sporně a tak, aby z toho vylezlo hlavně jeho fejmy, tak to je v pořádku. To je OK, ale v tu chvilku, kdy ho začnu řešit stylem, není moc úplně OK, co děláš, tak tam šoupneme strajček, copyright strike, budeme si stěžovat a budeme zlí. Jo, tomu rozumím. Já už jsem mu e-mail, že přece jenom to jako asi nebylo úplně OK. Jestli si to jako, jestli se na to nechce vykašlat, jestli se nějak domluvíme, ale sorry, prostě, toto mě přijde tak vrcholně dětinský, toto mě přijde tak Vrcholně low, že si myslím, že by se majitel měl nad sebou trošičku zamyslet. Že jako volní tě nemusí všichni jenom chválit, když si myslí, že musí. Oni tě někteří můžou i kritizovat, a někteří z tebe můžou mít i srandu. Můžou. Video, který vydáš na YouTube, je video, který vydáš na YouTube. Ale lidi na to asi nesmí reagovat lidi se u toho nesmí bavit a smát nad těma infantilníma blbostma s připnutou 3D tištěnou placičkou Detektiv Mike. Jo, to chápu. Sorry, ak se domluvíme jakkoliv, ak se bavíme jakkoliv, tohle mě přijde úplně extrémně infantilní. Tohle mě přijde totálně infantilní a totálně hloupý. E, co beru jako dobrý počin je ten snitch samotný. Hle, tady borec má jako pofiderní SPZ, bla, bla, bla. Co už neberu jako úplně OK, je, že v rámci toho videa proběhla reklama na své pojištění na pokuty, což opravdu říkám, nejsi li schopný jezdit bez pokut, tak prostě nejezdi, nepatříš na tu silnici. A co prostě beru ten zbytek? Hele, ženské policejní spojovatelce, policejní úřednici, když je nasměruješ s autem a všechno, to je pecka, je na rozloučenou říct, díky za spolupráci, velký pán. Mike je velký pán. A tady kolegové, policajti, ne, nejste kolegové. Mike, uvědom si reálnou situaci, vy nejste kolegové. Ty si hráš na detektiva a oni jsou policajti. To je obrovský, velikánský, diametrální rozdíl. Já chápu, že ve tvé vesmírné bublině to nechceš akceptovat a nebudeš s tím souhlasit, ale prostě tak to je. To je suchá realita. To je suchá realita existence. Jo. Ty můžeš být kolega s youtuberama, ty můžeš být kolega s influencerama, ale kolega s policajtama, budeš, až budeš mít oficiální detektivní agenturu a to horko těžko s nima budeš kolega, nebo až budeš sám policista. Jo? Ale vozit si modrý majáčky v autě, bejt velký boss, jezdit s 3D tištěnou placičku a tu 3D tištěnou placičku rozdávat lidem jako benefit za to, že jsou na hero hero, a aby o to hero hero byl aspoň nějaký zájem, tak rozdává zdarma přístupy. To všecko je strašný randál. Ale to je jenom kritika, to není vysměch, to není zesměšnění, to není, není zneužití tvýho jména. Prosím tě, Majku, wake up, trošku buď dospělej. To, co děláš v rámci kauzy opad, je fakt super. I když by to mohlo být pojatý trošičku jinak a aby to nesmrdělo tím, že si na tom chceš udělat hlavně fejmy a zbytek děti jedno. Ale občas trochu té sebe kritiky. Vy nebylo úplně špatný. Hej dámy a pánové, Mike Ogi mě zandál a já mám copyright strike na svém YouTube kanále. Se asi seberu teďka a půjdu zrušit český videa s Mikem. A nebo teda jenom videa, kde ho nechválím úplně. No, tak ti nevím, co bych měl udělat. Já bych byl rád, kdyby se nějak domluvili, on se na to vykašlal, stáhnu to. Já to video klidně smažu, když se mu tak moc nelíbí. A nebo ho přestřihnu tak, aby z toho neměl úplný Vánoce ale jako no offense, pojď mi copyright strike. No hlavně, jak, jak, to, jak, to, říkal Mike sám, že to férové jednání musí být, že musíme mít to férové jednání. No tak, no tak. A pak kolem sebe dupat, když se mi něco nelíbí. Ale jo, dobrý, OK. OK. Ale jak tomu asi nemám víc co říct, no, tak mám prostě copyright strike na kanále, protože Míšovi se to nelíbilo. To je hrozný joke, tyjo. Já bych to video netočil, kdyby mě na to nenavedl můj chat. Jo, já bych ho netočil, mě by to bylo asi celkem na salámu. Ale toto je fakt halda, tyjo. Ale máme ezeročko. Jedeme pecky, ezero. Tak enjoy já have fun, no. <laughs> Já se nemůžu nesmát, tyjo. Prostě někomu jsem zase šlápl na bebičko, no. <laughs> zase. Ono se to stane ještě víckrát. <laughs> Teď nevím, zeptám se Majka, že by mě třeba aspoň okomentoval, že by mě řekl, jestli můžu reagovat na jeho videa, když to bude třeba chvála, jestli to bude OK, jestli jako, nebo jako šíření jeho fejmy, jestli to bude v pořádku, nebo jestli mi taky bude strkat copyright striky. Já bych nechtěl přijít do kanálu jenom protože Míša je ublížený. Víš jak? Hey, ciao.